zase spolu setkáváme. My upřímné máme přátelství. Ukážu ti celý velký svět. Všichni ti to můžou jen závidět. Společné výlety a na nich já a ty prožijeme spolu spoustu krásných příběhů. Tak už pojď. Krtek a panda. Ještěrčí ocásek. Krtečku, honem vylez! Co pak, hehe? Děje se něco zajímavého? Opravil jsem koloběžku. Co ty na to? Je to skvělé, paráda. Pojď, Krtečku, pojedeme na výlet. Haha. Juchu! Tak co, není ten výlet skvělý? Jo, je skvělý, ale jak se s tím brzdí? Jejda, já nespravil tu brzdu. Přijďte někdy zás! Rodinná oslava je jednou za rok, nesmím se tam strápnit. Ještěrko, pozor! Fuj. Krtečku, jsi v pořádku? Ano, ale asi jsme někoho srazili. Ale vyděsili jste mě. Jinak dobrý. Štěstí, že jsem statečný. Být jinou ještěrkou její ocásek by dávno... Jsi zraněn! Nehýbej se, dám ti umělé dýchání. Klídek, jenom klídek. My ještěrky odpoutáváme pozornost tím, že nám odpadne ocásek. Za pár dnů nám pak zase doroste. No, ale teď je pro mě hodně důležitý. Zrovna jsem se chystal na ještěrčí oslavu a byl by to velký trapas přijít tam s holým zadkem. Co mám dělat? Asi půjdu domů. Počkej chvíli, neboj se. Najdu ti nový ocásek, ještě hezčí než ten původní. Nový ocásek? Ano, já jsem hlavním vynálezcem tady v lese. Krtečku, půjdeš? Jo. Tadadadá! Květinový ocásek. Ocásek z lesních kytiček. Nádherný a navíc moc krásně voní. Voní to krásně. Je opravdu skvělý. Určitě tam budu nejkrásnější ještěrkou. Děkuju. Ahoj. Měj se. Ahoj. Tak co? Super nápad. Jo. Vypadá to moc krásně. Ty kytky přilákaly včely. Ještěrko, proč pak za námi utíkáš? Promiňte, já si nemůžu pomoct, ale mám velký strach. Tak jsem přišel o 2 ocásky za jediný den. Buď v klidu. Mám ještě jiné nápady. Určitě tě nesklamu. Koukej. Ocásek z hlíny. Tvar měnitelný kdykoliv. Líbí se mi měnitelný tvar. Doufám, že se nám tentokrát povede. Ahoj. Ahoj. Podívejte se. No jo, hlína není vodě odolná. Ano.
Ale to nevadí, mám něco dalšího. Tada! Není tento ocásek moc malý? Je nafukovací. Tak co? Už je dost veliký? Ani, ale je to bezpečné. Ještě to dofoukneme a bude z tebe ještěrka s nejlepším ocáskem. Haha. Ano, ale nemusíme to s tím přehánět. Já se budu stydět. Sundejte mě! Sundejte mě! Sundejte mě! Počkej na nás! Už jste mi pomohli dost. Nedá se nic dělat. Půjdu domů. Je to naše chyba. Ještěrka je ještě smutnější. Ještě to není ztracené. A teď vyhlašuju válku ocásku. Tada! Ještěrko, koukej! Co to je? Zkus to. Tenhle ocásek je vážně skvělý. Co myslíte? Jo, to se povedlo. Děkuju vám. Je to nejhezčí ocásek, co jsem kdy na světě viděl. Nejhezčí ocásek. Moment! Stát! Co jsi to řekl? Nejhezčí ocásek. Co? To si ze mě děláš legraci. Na světě nemůže existovat hezčí ocásek, než je můj. Dej sem ten falešný ocásek. Lišáku, co blázníš? Utíkej! Lišák si vždycky bere cizí věci. Já jsem nejrychlejší běžec v okolí, ty mě nedoženeš. Ten ocásek je moc těžký. Konec hry. Tak počkej. Už vás mám. Hned zabrzděte. Zabrzdit? To chceme i my. Hned se podívejte, kdo má nejhezčí ocásek. Hele. Pane Ještěrko, tvůj ocásek. Jenom klid. Přišel jsem o ocásek, ale poznal jsem vás. Je ovšem pravda, že se mi postavím Ještěrko, ocásku stýžka. Tvůj ocásek už dorostl. No. No, páni, ani jsem to nepocítil. Už můžeš jít na párty. Kde pak? Nemůžu. Musím ještě pozvat dva svoje kamarády, aby tam šli se mnou. Tak to se mi líbí. Tak jdeme na to. Hurá!
Za mnou! Lesem i loukou, řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. Světem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyšíme